tam od tohle. Jedna kurva. Ale tam je za chvíli ve špici uříznutá. Co to je za sračkovou pilu? Jenom tahat. Ne, já tahám, ale ono to samo dělá. Jde mi to. Hele, takhle jo. Takhle trošku možná tam, jo? Takhle. My jsme dobrý, ale... Tomku, ty jsi na tebe hledí. Takhle, Tomáši. Tomáši, ty tam víš, Tomáši, malinko. Malinko tam. Malinko. Ale on ten ty vole. Máme my jsme to neměli dělat. Vole, pojď! Jak to, no, tak... Tady mi jde to mi takhle. Ale mi jde to taky kolo do kola. No nevadí. Sedí to do kola. Já už nemůžu, jak se tak je. Tak mi to půjč. Třída. Třída, věš. Speciál. Speciál. Přesně jenom zastrčit, vole. Jenom k sobě, každé. Pojď se jaký rve nahoru, vole. Vole, debile, že to... Musíš rovně, aby to bylo. Tady rovně, ne? No, ty musíš jít výš. Ty se jde seš, ty šašku. Je jak péro, ty vole, tohle. Ty vejď seš od 20 centiáku nahoru. To daj na mě mouky. Jdeš to rovně, vole. A pěle musí být rovně. Ty dej ruce výš. Ty vole, hele. Běžte tam, Tomáš. Tomáš, víš ke mně. Hláďo, a ty dej rovně. Ty dej takhle, aby tu volu takhle vydal rovně. Míro, vem mu to, nebo já si nemusím. To je do vody akorát. Ty borna z toho padá, chlapí. Čítuje. Hele, tak na to jo, na to tričko. Čítuje. To je jedno. Tam je telefon, to je jedno. No, kluci. A teď z druhé strany, kdo bude? Tak. Co, Těncku? Kousek na... Těncku, ještě se tahá, dítá. Vejš, vejš. Já hele. Musíš vejš, jak ten les. No, když vám to bude vejš, neboj. No, když jste chytli. Počkej. Když se vám to kroutí zase. Tak dole. Takhle. No? To jsme zajeli hodně. No, to je tam hod. No, on to tahy jen. Tahy, hned. Dole, skupuju. Kurva, teda to bordel tam je. Co to je? No, to je skupy vejt. Ještě vejt. Ty vole, já mám 8.